No, jsem byl požádán, abych tento krásný svateční den pro hrstku z vás, který toto uvidějí, udělal takový menší rozbor jednoho klipu od jednoho pána. Jakožto prý bývalý kriminálník, o tom jim svoje, tak nevím. Ale můžeme se na to společně podívat, pokud jste to ještě neviděli, tak já vás tady ještě uvedu do děje, nechci vás nějak zdržovat, je svátek, takže pojďme na to. Odsouzený rapper Leo Beránek s telefonem ve vězení natočil videoklip a obličej má plný tetování. Kontroverzní rapper Leo Beránek, který napadl několik lidí, byl odsouzen k 6 letům vězení. V base se má dobře, užívá si částečné volnosti a dokonce má u sebe i chytrý telefon. Dokazuje to nový videoklip, ve kterém účinkuje. Je na něm vidět, že si našel kamarády mezi spoluvězni a nechal si potetovat obličej. Vězeňská služba případ vyšetřuje, vězeň čeká kazenské řízení. Už jen u tady toho si říkám, že něco je špatně, protože kázeňák za telefon ve výkonu trestu je velmi, velmi slabý trest. Jo? Takže podle mě buď tam dotyčný má nějaký známý nebo má hodně peněz, nebo má někoho, kdo mu tam ty peníze posílá do výkonu, protože kázeňák za telefon, nevím, myslím si, že většinou je za to paragraf, jo? Půl rok navíc, ale minimálně, ale dobře. OK. 20. října loňského roku poslal nejvyšší soud rapera a amatérského thaiboxera na 6 let do vězení. Při svém prvním brutálním útoku roku 2018 napadl Soka opakovanými údery do hlavy. Když se mu snažil vstát z pokleku, nakopl ho do obličeje, tak silně, že okamžitě upadl a ztratil vědomí. Beránek tehdy muži před pražským klubem Atelier způsobil otevřenou zlomeninu čelisti a otřes mozku. U soudu svou vinu známý bitkař popíral, soud ale disponoval kamerovými záběry, na níž byl celý útok zaznamenaný. Rapper odvolání k nejvyššímu soudu uváděl, že kop byl pouze automatickou reakcí naučenou z tréninku thaiboxu. Nešlo prý tedy o projev vůle. S takovou interpretací ale soud nesouhlasil. K druhému útoku došlo opět dní později v parku v pražské Lhotce. Brálek tam údajně nejprve snažil srazil z lavičky a následně udeřil svého vrstevníka, který chodil o berlích. Poté podle obžaloby zbyl teleskopickým obuškem mladíka, jen se napadeného zastal. Dalšímu ze stánců hrozil, že mu zastřelí psa. Rapper tehdy chtěl zautočit na dealera drog, který mu měl prodat nekvalitní fet. Vydržte, bude malý střih. Tak, jsem to docela musel střihnout, jsem vám. Už jen tady vám musí trošku jako zapůsobit lehká možná mozková dysfunkce dotyčního, protože jako zbít někoho za nekvalitní fet, udeřit vrstevníka, který chodí o berlích, to mě přijde docela dost drsný. Od soudu odešel Beránek se 6-letým trestem, který se odpykává v pražské věznici Pankrác. Zřejmě se tam ale nemá vůbec špatně. Prostory věznice navíc Beránkovi sloužily jako filmové kulisy, na telefon se tam natáčel záběry pro svůj videoklip. Na videu je vidět, že se hodně změnil. Má daleko více tetování, zejména na obličeji, který nyní vypadá jako omalovánky. Navíc je vidět, že kérky nejsou vůbec kvalitní, ale spíše amatérského vzezření. Písnička s názvem Kluci z basy měla podle Instagramového profilu vyjít na 4 den, nakonec ale vyšla o 2 dny dřív. Kromě přátel, které si mezi spoluvězni udělal, se upíná hlavně k fotkám své dcerky. Teď to má v hlavě fakt srovnané víc než jindy, takže doufám, že mu to vydrží. Daří se mu dobře, pochopil, že na něj úplně všichni lidé kolem něj nezapomněli, přestože si myslel opak. Bla, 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 nějaká kamarádka mu to uvedla. Velkou záhadou je však to, jak se odsouzený agresivní bitkař Beránek k telefonu dostal. Podle Instagramového účtu byl následně poslán do díry, případem se vězeňská služba uzabývá. Mohu potvrdit, že jsme zaznamenali aktivitu vámi zmiňovaného odsouzeného na sociálních sítích, které docházelo prostřednictvím nelegálně drženého mobilního telefonu, než aby legálně. V tuto chvíli případ prošetřujeme. S odsouzením bylo zahájeno kázeňské řízení. Amatérský zpěvák a účastník televizní reality show už byl jenom ve vězení. Soudy ho dříve uznali vinným z pokusu obličeje na zdraví a také z několikanásobného výtržnictví. No a my se na takhle podíváme. No, určitě mě to celkem zajímá. Vás taky určitě, jak to jako vypadá. Tak. OK. Přátelé, pojďme na to. Jsou tady přátelé kluci z basy. Prosím.
že se rozhodně o nutnou obranu jedná. Jo, tak to je on teda. Dobře. Miluji tě, dceruško moje, Violetko, vrátím se. Tady ještě vypadá celkem jako... Jo, jdeme. Bertena, motherfucker. Litoměřice, Slavkov, Ostrov, Pankrác, dvakrát, Šehrny, tam jsou asi Jiřice, vpravo vidíme, pak nevím, co tam je, netuším. Ty kerky jsou docela dost smutný, je tam příběh smutný, tady vidíte bod kafe, to je základ v kriminále, jo, nevím, jako psát si, nebo dělat si kerky, ať si to každý přebere sám, jo, samozřejmě i to je nějaká vizitka dotyčního. To podle mě není ruka pana Beránka, jo? Chraň Bůh, pojďme dál. Aha, tak to už bude asi on. No, tak se nám trochu změnil fešák. Tetování odpovídá tomu, co... No, tohle by si mohl oholit, teda to vypadá jak... Nebudu říkat co, ale malinko mi to připomíná rok 99, kdy jsem byl v Choticích a tam jsem dělal špatné věci, kdy se ještě holky neholily. No, tady si můžeme všimnout, že dotyční to asi nebudou být moc v hlavě v pořádku. Není to dobrý, jo? Tam prostě nechceš bejt. Jsme kluci z basy, držíme spolu basu. Chábr dělal kasy v ruce, vzor 58. No, chábr dělal kasy, jo? To... Tím se jako chlubí, jo? Nebo... My jsme kluci z basy, plujeme na jedný lodi. Čavale ztratili mapy, navždy v podsvětí budeme bloudit. Platíme láskou, bolestí ztrátou, děcka nás neznají. Ne, prostě za mě nepochopím, proč... proč? Jako jestli si někdo myslí, že čím víc setování, tím víc Adidas, jo, a že... A že jako jste něco víc, když jako jste v tom kriminále a tetování tam je tak, samozřejmě taky trestný, jo. A já nevím, já si myslím, že tetování jako z vás neudělá kriminálníka, jako v tom pánu slova smyslu, jo. Jsem znal spoustu lidí ve výkonu trestu, kteří byli relativně normální a tetování neměl ani jedno, jo, takže... Manželky pláchnou. Jo, tak on ho holí a tady to si nechá, jo. Rodinný návštěvy. Tupak asi, pravděpodobně. Rodinný návštěvy, no. Tak, co k tomu říct, no. Jako tady to tatování celkem je dobrý. Maminky pláčou. Jo, a tady asi gang, asi celý. Jo, tady vidíte, že, nejsem si jistý, jestli se jedná o pracovní oddíl, ale podle mě asi tam pánové nepracují, protože mají čas na takovýhle píčoviny. Nevím, tetování si dát jako nad horní red, loajalita asi. Na čeho si dát tetování, na tvář, nevím, no, to člověk asi může být jakýkoliv chce, ale takovýhle si tetování mít, nevím, no. Dotyčně očividně asi přešel k islámu, transformoval se asi, podle těch fousů. OK, za ním ta skvadra, to je... Skutečně elita národa, nechci tady pány hadit, ale všichni, co jsou v tom klipu, tak samozřejmě riskovali a museli to vědět, pokud už několikrát seděli, což určitě jsou více trestaný, tak museli vědět, co je čeká. Jo. Čeká je díra, pak převoz najednou ve Zinci a začít znova budovat všechno. Jo. A hodně bez půlky, jo. Nemají šanci na propuštění z výkonu trestu po půlce, jo. Takže... Plus ještě další nášup možná, jo? Takže za mě to je celkem jako špatný, no. Protožní příběhy, čávoj gáčo. No, vypocená asi dcerka, OK, ale říkám si na jednu stranu, pokud dotyčnímu šlo o to dítě, aby ho viděl co nejdřív, a už sedí 3 roky, tak namísto toho, aby požádal o půlku po těch 3 letech, tak natočil tohle. To znamená, že bez půlky půjde do konce trestu, a ještě dostane možná nášup půl roku, třeba i rok za telefon, jo. Takže místo 3 roků odsouzených, teoreticky by už teď mohl být doma
A tak si dáš 4, no. Kroutíme si bas, žijem život v ladu, smrtka drží kosu, přesto sekne mi votůžko. Jsi Kalašnikov. 58 samopál, nevím, já zase jako nejsem takovej zběhlej ve zbraní, být sem na vojně. Nevím, jako tetováním si něco dokazovat, o tom to není, jo, je vidět jako, že ten Pankrác, tam asi jako nebudou nějaký inženýři, jo, jako, očividně. Fízle umí strašit, nejradši lámou lidskou duši. Takže to je ten pán, to se napravil, podle tý slečny, jo, ten se prej napravil. No. Pověz mi, co můžem ztratit, skurvená basa, o vše jsme přišli, žádný fízl mi neveme hrdost, zeptej se frajerů, jestli ti kecám, hrdost mi zůstala jediná věrná, nikdo z vás mi nemůže prcat. Ten text nedává smysl nějak, ale... Toto si zaslouží hýčkat. A Nivea tam je, OK. Nivea, vidím tam Balea, to asi budou kapesničky. OK, to možná třeba si říkáte, že třeba pánové po práci, jo, si takhle, jo, aby měli prostě tu pleť vlhčí, ale ta Nivea se dá používat na hodně věcí, jo, má prostě de facto všeobecné využití, jestli mi rozumíte. A proto... Jo, takže kortový kontrastu. To si zaslouží dary, tak ať se mi vyhýbaj ty, co jí nemají, všechny ty špíny z Prahy. Mám rád lidi, ale ne všechny. Odpouštím asi hodně lidem nebo něco. Kostky. No, dobře, jo, dejme tomu. Jedna, tři, jedna. Pro pravé, jo, hodně, ale jasný, no. Pro pravý něco, přátelé, jo, jo. Pro pravý přátelé a dotyčnímu píšou dva lidi. Na mojí hlavě, skurvený fízlové na mojí... Jo, jako já říkám, já jako tomu nerozumím. Myslím, že tam jste parta, jo, a je úplně jedno. Tady jste vůbec takový, vůbec neřeším intelekt. Tam jste parta a pak dorazí jeden typek s telefonem, jo, který to tam totálně hoseká. Jo, já jako netvrdím, že to je každýho věc, jo, ale všichni museli počítat s tím, že prostě dostanou nášup. A namísto toho, jak tam mají ty fotky těch příbuzných, dětí, asi manželek i, tak namísto toho, aby, proboha, když už máte telefon ve výkonu trestu, tak to poslední, co přece chcete udělat, je to, aby to zjistili bachaři nebo kdokoliv, aby se na to přišlo. Tam hrozí prostě jako další trest, a hlavně bez půlky. A tito pánové, co mají, co se tady ohánějí fotkama svých příbuzných, rodičů, kamarádů, známých, manželek, dětí, co by nejradši chtěli jít ven, samozřejmě čím dřív tím líp, tak natočí klip ve výkonu trestu telefonem, který tam je zakázaný, nemá tam co dělat, je na sebe kontraband, a tím pádem si zaškrtli, jo, centrofixem černým půlku, já tomu nerozumím. Tak pokud mě jde o rodinu, pokud mě jde o to, abych viděl svoje děti, svoje děcko, co nejdřív, tak nedělám pakárnu, snažím se tu ten kriminál nějak přečkat do té půlky, nasekat nějaký pochvaly, pokud je to možný, pokud pracuju, abych byl co nejdřív venku, pro boha. Toto nedává smysl. Kočko, nemám kérky kvůli tobě, nesedím v salonu krásy, ten rap ti posílám z basy. No jako ten civil, že mají na sobě, to tam mít můžou, jo? To... Posílám ti pravdu, za mými zády berte ňáci, žijeme v jednom městě. Tři šestky a nějaký čtyři stejný... Opičáci asi, nevím co to je, nevím, vypadá to jako opičák. V tak odlišném světě, léta na jedný chodbě, more, šestka na mém zbetě. Jo, zase, má tam fotku z... Jo, já tomu nerozumím, šestka na mém zbetě a přitom mohl být doma po třech letech, no. Jsme kluci z basu, nerozumím. Držíme spolu basu, kábr dělal kasy, v ruce vzor 50... Má Praha, tam má PHA, jo. ...8, my jsme kluci z basy, plujeme na jedný lodi. De morte non sentimenta. Uff, morte to bude vražda, pravděpodobně. Netuším, co to je. Čavale ztratili mapy. Ale každopádně to asi dává smysl podle dotyčního, když si to dá na břicho. Navždy v pocití budeme bloudit, platí na láskou, bolestí ztrátou. Dětka nás nez... Ďábel, okej. Okay. Nevím, no.
Jako nepřijde mi to, jako ani, ani mi to nepřijde vtipný, jo, ani mi to nepřijde jako humorný, spíš smutný tohle, jo. A manželky pláchnou. Praha. Rodinný návštěvy. Používejte kondomy a nejte se testovat. Tak. Maminky pláčou. Kondomy v kriminále, ty vole, kdo to kdy viděl. Totožní příběhy. Čau, moji gáďo. Tohle je něco naprosto strašného. To je, to z vás neudělá jako drznějšího jako člověka, jo, když si takhle dáte tetování v kriminále, jo, to jenom dokazuje, že máte prostě v hlavě trošku něco jiného, jo, než asi byste měli mít, jo. My jsme kluci z basy, držíme spolu basu, chábr dělal kasy v ruce, vzor 58. Strašný. My jsme kluci z basy, plujeme na jedný lodi, čavale ztratili mapy. Teď si vemte, že vlastně vy něco budujete ve výkonu trestu. Máte tam nějaké postavení. Na tom lágru, jo. V té věznici. A najednou vás přeřadí jinam, do jiného kriminálu. Kde začínáte od nuly, jo. Od nuly. S nějakým trestem, s kázeňským trestem v tomhle případě. Jste, pokud máte druhou diferenční skupinu, tam jsou tři diferenční skupiny. Pokud máte druhou diferenčku, tak jdete do třetí. A jako máte samozřejmě daleko, daleko menší výhody, jo, než byste měl, kdybyste se choval normálně. Já tomu nerozumím, jako tohle. Jako na jednu stranu jsem rád, že aspoň lidi vidějí, v jakém stavu se nachází naše vězenství, jo, ať to lidi vidějí, za to jako chraň Bůh, jako to je dobře. Na druhou stranu dotyče toho klidně vydat až potom, co ho pustili, na tu avizovanou půlku, jo, ale... Budeme bloudit, platíme láskou. Bolesti ztrátou, děcka nás neznají, manželky pláchnou, rodiny náštěvy, maminky pláčou, totožní příběhy, čávoj gážou. Nevím, to by byla jako... OK, to byla asi celý. Jo. Já jsem ten text nějak nepochopil, čávo, gážo. Maminky pláčou. Nevím, no. Fraj ukazuje jako svaly. To narovnal. Nevím, no. Výkon trestu není o svalách, ale o tom, co máte v hlavě. A což vlastně bychom takhle to mohli ukončit, protože ať si každý udělá sám obrázek, co kdo má v hlavě. A není to opravdu fakt jako o tetování, není to o nějakém pozerství, ale je to o tom ten výkon trestu přežít do nějakého stavu, kdy se řeknete, fajn, už mi tady nebaví, chci prostě jít domů co nejdřív. A každý, kdo nastoupí výkon trestu, každý, tak přece nastoupí s tím, že pokud nemá dožínky nebo do životí, tak se jednou krásného dne ven dostane. A pokud jste normální, tak vám jde o to. Samozřejmě záleží na hodně, hodně okolnost, tak jestli máte příbuz, jestli máte kam jít, ale měl by vám jít především o to, se z toho kriminálu dostat co nejdřív. Jo? Tohle to není moc inteligentní. Natočit klip z věznice, ještě když jsem v kriminále. A tím pádem ne, že riskuju, ale tím pádem si zavřu dveře na půlku. A nemůžu jít jako dřív z výkonu trestu, jenom proto, že jsem se tady rozhodl, že tady ukážu, jak vypadá kriminál. Jo, to je jako jediný plus, že se to dostalo více lidem a ty lidi vidějí teď, v jakém stavu se to nachází. Jo, stavu se nachází naše vězeňství, takže za mě obrovská ostuda daný věznice a Pankrác a je to o penězích. Jo? Pokud si myslíte, že do výkonu trestu je to první člověk naší zemi, který měl ve výkonu trestu telefon ani hovno. Jo? Je to o penězích a je to o tom, jestli jste schopný tu částku, kterou vám bachař navrhne dát, protože vám donese cokoliv, anebo ne. V kriminále seženete všechno. Drogy, lehký drogy, těžký drogy, telefon, cokoliv vás napadne. Je to jenom o penězích, jo? Fakt jako bez prdele. A na jednu stranu jsem rád, že tady vidíte, v jakém rozpoložení se nachází náš kriminál, jeden vlastně z nej, našich kriminálů. A dotyčnej bachař asi, pokud se to přijde, podle mě ne, tak sudaj mu plat třeba o 10% a půjde se dál, jo, ale podle mě se na to nepřijde, jo, takže
Můžeme se tady hádat o tom, kde ten telefon se vzal, jak je možné, že ten telefon je zpátky z toho z výkonu trestu. Kdyby to bylo narození, tak tam se to eventuálně dá, že tam vlastně máte jeden ten pohled máte přímo jako na venek, kde vidíte jako civil, nevidíte jako ten buzerák, tomu říkám já, takže tam to možný je, tam jako lidi pořvávají na sebe a podobně, tam bych to jako eventuálně věřil, že by tam to šlo jako nějak dát, předíst, nějak hodit, skoňovat, ale tady u toho Pankráce si myslím, že tam bude problém spíš bachařích, jo, ale jak říkám, je to věc nabídky a poptávky, pokud někdo nabídne částku třeba plácnu 50 tisíc, což jako dneska není žádný problém, a bachař nebo kdokoliv z vězenské služby to přijme, tak ten mobil prostě pronese. To není to jako o tom žádná. No. Pokud si jenom myslíte, že ne, tak jako, hele, já se tomu, jo, nebo plácnu. Jeden z těch lidí, nebo kdokoliv z toho oddílu, může mít povolení pracovat venku, a jako mimo vězinci, může opustit a pracovat venku. No a tam samozřejmě není žádný problém. Jo? Pokud jste šikovnej, máte nějaké kontakty, tak není žádný problém ten mobil si přijít zpátky, když zjistíte, kdo má službu, kdo vás bude kontrolovat. Jo? Je to o penězích, jo? A bachaři jsou taky lidi, takže ať se to každý přebere jak chce, za mě prostě na jednu stranu dobře, ať to ty lidi vidějí, v jakém stavu ty lidi tam fungují, co to je za lidi, takhle tam pořád jako nejsou všechny, jo, ale bohužel je to smutná sonda, jo, takhle tam je asi 90% lidí, co jsem já byl poznal, nebo poznal, takže tak, ale říkám, pokud se člověk snaží jít ven dřív, než má, a musí samozřejmě logicky splnit nějaký kritéria k tomu, aby ta půlka vyšla, nebo třetina, jako prvotrestanýmu za předčin příklad, on měl půlku, tak bych se potom měl chovat, jo, pak všechno, pokud teda se takhle chovat nebudu, pak všechno, ty fotky, dětí, rodičů, rodiny, postrádají smysl, protože pokud tam mám fotku třeba manželky, jo, a udělám pakárnu takovou, že se nedostanu ven dřív, jak za 6 let, v jeho případě minimálně, místo 3 roku pojedu do konce trestu, ale mám tam prostě fotky svý dcerky a podobně, nevím, připadá mi to zvláštní. Ať se to každý přebere, jak chce, já to tady nebudu jako nějak prostě extrémně hanit. Podle mě všechno špatně, jo, tohle je špatně. Kdyby na to dotyčně poukázal po výkonu trestu po té půlce, dobře, ale ve výkonu trestu si tady, jenom si podělal minimálně další 3 roky jeho života, jo, úplně zbytečně. Protože teď se s ním bude zacházet jak s největší koninou a obávám se, že prostě pro ně to nebude dobrý, protože bude díra, pak bude nějaký špatný vodíl, jo, kde zase bude muset budovat svoje jméno, stejně jako všichni ostatní, co jsou v tom klipu. Není to dobrý, jo. Oni, že to vypovídá, jo, pokud se už dostanete do kriminálu a chcete jít ven, tak udělejte všechno pro to, aby se v tom kriminálu nebyl do konce trestu, to je celý. Jak se zachovat dotyčně, ať si to každý přebere. Krásný svátky, ahoj, čau. A uvidíme se pondělí. Mějte se krásně. A nemáte zač. Ahoj, čau.